Vážení diváci, vítám vás u dalšího pořadu TV Zemědělec. Tentokrát si budeme povídat s panem Marianem Jurečkou, poslancem parlamentu České republiky za KDU ČSL a bývalým ministrem zemědělství. Dobrý den. Dobrý den. Naše zemědělství je v řadě parametrů na velmi dobré úrovni, ale lidé, včetně politiku, mu tomu nevěnují takovou pozornost, jakou si zaslouží. Z hlediska státu přitom jde o strategický obor. A kromě potravin se zemědělci vlastně také zabývají výrobou elektrické energie z biomasy. A v poslední době teda v souvislosti s tím se také hovoří o ovlivnění krajiny a klimatu. Takže já bych si chtěla zeptat, že vlastně před několika lety investovali tedy zemědělci do výroby této energie z biomasy, která byla i podporovaná tyto investice. Jak to hodnotíte? Protože v poslední době dochází k tomu, že v mnoha, mnoha názorech, že vlastně zemědělci by měli se věnovat spíše výrobě potravy než této energie. Jak to hodnotím? Je to ještě období, kdy já jsem vůbec nebyl aktivní v politice, ani hmm. mi to ještě v té době nenapadlo, že by někdy mohl být A já bych řekl, myšlenka správná provedení špatné. Mm. Ten princip využívat potenciálu obnovitelných zdrojů i z pohledu zemědělství, ať už se bavíme o biomase, kterou produkujeme na polích nebo vlastních porostech, nebo bavíme se o využití zbytku z živočišné výroby nebo i zbytku z pro výrobu energie, ať je to elektřina, tepla, případně e, vyrobit třeba plynu, e, bio CNG, které bychom mohli tlačit zpátky do sítě. To jsou, myslím, myslím, že dobré záměry. Pokud je dokážeme parametricky dobře nastavit a dát dobré motivy, tak aby tam nebyla ta překompenzace, aby, abychom nevytvářeli nějaké ne, neférové konkurenční prostředí. Ale to bohužel ten stát úplně nezvládl. Ale přesto, že se nám to třeba tehdy úplně dobře nepovedlo, tak si myslím, že pořád stát by měl využívat tyto potenciály, aby právě i obnovitelné zdroje, které můžeme přirozeně v naší krajině a ze zemědělství a potravinářství lesnictví abychom ten potenciál využili. Máme příklady pobaltských států, kde opravdu sadili na to, že chtějí být vlastní, energeticky soběstační, odstřílenou se třeba od zdrojů namázaných na Rusko a tuto strategii tam naplňuje, že jim to docela dobře. Ale Evropská unie vlastně připravila vizi klimaticky neutrální ekonomiky do roku 2030 a cílem je teda pokrýt 32 spotřeby energie z obnovitelných zdrojů. Naše vláda si stanovala ten cíl 20,8 A jaký jako hlavní zdroj plánuje vlastně jaderné elektrárny. A argumentuje tím, že nemáme pro větší rozvoj obnovitelných zdrojů a vyšší cíl by taky uh, znamenal nepřiměřené náklady. Je tato argumentace podle vás o nebo, ta argumentace to viděl trošku jinak. není úplně férová, hmm. protože zase naražíme na e, nedobře nastavenou podporu vůči fotovoltaickým elektrárnám e, v tom období e, 2008-2012-2013, kdy byl hmm. ten době, kdy to trošku klesalo. Ale mezi tím se stalo několik věcí. Mezi tím se stalo to, že ty instalační náklady dramaticky poklesly. Hmm. Takže dneska už jsou třeba projekty v Německu, které začínají být už i bez státní podpory, skoro konkurenceschopné. Ale my tady ten potenciál máme. Mě vadí, když třeba současná paní ministrině, když jsem byla na konferenci k obnovitelným zdrojům, začínala větu: Česká republika nemá potenciál pro rozvoj obnovitelných zdrojů. Ale není k tomu zpracována opravdu žádná relevantní, kvalitní studie. A jenom selským rozumem si řekněme, máme tady obrovské množství střech, nevyužitý potenciál, máme tady skládky brownfieldy, nevyužitý potenciál. Můžeme se třeba bavit i o systémech, které začínají fungovat i ve státě Evropské unie, takzvané agrofotovoltaické systémy, kdy prostě mám tu fotovoltaiku nikoli hustě namíst, umístěnou na, na, tom pozemku, ale mám ji prostě v různých pásech a mezi tím normálně dělám zemědělskou činnost, tu zemědělskou půdu třeba využívám k pastvě a tak dále. Takže ten potenciál, to využití tady prostě je. Bylo by dobré teda ho aktualizovat, přepočítat to třeba i na ty ceny, které poklesly u těch instalací, a možná nám vyjdou úplně jiné výsledky. Možná velice zajímavé, protože můžeme zvýšit konkurenceschopnost můžeme poslit nejenom podnikatela i domácnosti, můžeme snížit naši závislost na Rusku, případně na arabských státech, můžeme ponechat více peněz naší ekonomice a to si myslím, že všechno si zaslouží určitou revizi toho pohledu na ty obnovitelné zdroje a zároveň rozumně se podívat na to, jakou roli v tom může hrát zemědělství. Já si myslím, že to zemědělství v tom může hrát roli poměrně významnou. Takže říkáte, že chybí ty studie, takže v případě, že by se realizovali studie? Šlo by i nějak převést třeba zkušenosti z Německa sem? Já si myslím, že určitě by někdo se tomu modelu v Německu vysmívá, ale narovinu Němci nedělají mm. nic, co by neměli promyšlené a mm. propočítáno. A si pamatuju, že když jsme dělali na rezortu zemědělství Strategii 2030, mm. tak vlastně z ní nepřímo vyplývalo to, že proto, abychom byli maximálně soběstační v těch komunitách, které tady můžeme vyrábět a produkovat z hlediska naší polohy, tak nám vycházelo, že zhruba máme milion hektarů k dispozici pro případné jiné záměry, třeba pro větší zalesnění nebo případně pro pestování plodin na jiné než to potravinové určení. A to je otázka strategická, si říct, a jak ty plochy využijeme. Mohou to být třeba, třeba i trvalé travní porosty, kdy potom i tento objem skončí v bioplynových stanicích, hmm. které mohou být efektivnější v tom, že nebudou propalovat tu polovinu energie do toho tepla, které utíká do vzduchu, protože to využití kolikrát v průběhu celého roku problematické. A může být velice efektivní v tom, že prostě tlačí ten plyn do sítě. Plyn můžeme několik měsíců skladovat, můžeme vyrovnat výkyvy té spotřebě, léto, zima. To jsou všechno věci, které se dají díky zemědělství daleko lépe využít. Hmm. Také se hovořilo, že by v podstatě mohli vzniknout takové určité energetické buňky nějaké že ve spolupráci v regionech, že by vznikly prostě nějak obnovitelné zdroje a okolo. Tak určitě lze daleko víc efektivně využívat spolupráci zemědělských subjektů i obecních potřeb nebo, nebo těch potřeb municipalit, kde si dokážeme představit, že prostě jedna bioplinová stanice může sloužit, jak se nejde zmiňoval, už třeba, třeba problematiku bio CNG, ať už pro printy plyn, tedy domácnosti, pro vytápění veřejných budov, případně pro tankování i aut, které v tom regionu jsou. Vlastně, prostě, e, byla tady dokonce i studie, dělali jako Grand Vumop, je to pár mm. let zpátky, která třeba na e, přímo Chrudimsku udělala analýzu, že celý tento region, jaký přírodním zdrojům, pokud je budeme efektivně využívat, může být energeticky soběstačný. Znamená, nebudeme muset, když to dokážeme dobře nastavit, dovážet žádnou ropu, žádný zemní plyn, ale jenom z využití přirozených přírodních zdrojů, hmm. slunce, vítr, voda, biomasa, odpadní suroviny a tak dále, hmm. jsme schopni být by stačí. Hmm. Já neříkám, že to platí pro každé území. Hmm. Máme území s velkou intenzivní průmyslovou výrobou, kde spotřeba je vysoká, takže samozřejmě musíme potom v tom, v tom, mixu mít i některé zdroje, jako je třeba jádro. Já nejsem v ten doby říkal, jádro zrušme, ale nemusíme ho rozšiřovat, pokud. To, co nám bude chybět v budoucnosti uhelných zdrojů, třeba doplníme právě tím obnovitelnými zdroji. A ta otázka spolupráce venková vlastně, nebo krajů ze zemědělci v této oblasti, jak, jak, to vypadá vůbec? Je to, jestli, jestli to je průchodný ten, tak ten ona, způsob? Ona, už nám vlastně v některých momentech hmm. funguje. Už to, jak budeme přirozeně, jsme hmm. se na to zvykli třeba za posledních pár let, uvedu příklad, kdy se toto rozeběhlo. Hmm. A, a to je právě třeba otázka zpracování e, bioodpadů komunálních, e, komunálního podobně, ale, to, ale to, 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 toho, toho bioodpadu, je prostě kompostárny, to často jsou provozovány zemědělci, funguje dobrá spolupráce mezi obcemi. Takže já si myslím, že tady, tady je ten model už principálně funguje. A řeknu třeba zajímavou teď aktuální věc, která nám zase ukazuje tu možnost do budoucna. Teď vznikl nový zajímavý projekt, je to pilotní projekt na Opavsku obec Mikolajice. Využila mobilní systém, který je uložen v takovém tom čtvrt kontejneru, kde má v tom čtvrt kontejneru instalovaný kotel o výkonu 50 kW. Zároveň stupní surovinou jsou pelety, dřevní pelety. A kromě toho kotle je tam ještě výroba 2 kW elektrické energie a k tomu jsou navázány baterky. A z toho jsou schopni pokrývat spotřebu obecní úřadu, hasičárny, prodejny obecní a dochází k významné úspoře těch e, provozních e, nákladů, které doteď ta obecně spojená. A to jsou třeba projekty, které budou budoucnu právě fungovat na spolupráci využití biomasy, ať už lesnictví, nebo případně odpadních surovin ze zemědělství. A máme najednou zase krásný uzavřený Víte cyklus. Zrovnavý. Já bych se teda teď ještě zeptala trošku z jiného soudku, otázka dotačního programu rozvoje venkova. A ten je to určen hlavně pro zemědělce. A současné zemědělské dotace jsou směřovány vlastně na plochu. A jestli teda je to podle vás správné směřování, či je takou překážkou dalšího rozvoje zemědělství? No vlastně už v roce 2014, když se začal působit na rezortu zemědělství, tak došlo k té určité strukturální změně, že najednou už to nebyla jedna zhruba až skoro 6 tisícová platba na plochu, ale už ta platba se, jak se říká, rozsendvičovala, že tam jsou ty tři úrovně, ta základní, e, e, greeningová, případně jsou tam platby v rámci citlivých komodit, takže vlastně už se to ničím podmiňuje. Není to tak, tady máš zeměděl 6 tisíc korun, si, co chceš, ale tady jsou finanční prostředky, které ti teda podmiňujeme, že musí něco plnit, něco pozitivního, příznivého životnímu prostředí. A já obecně, tak jak i teď sleduju ten vývoj okolo společné zemědělské politiky, tak je tady pozitivní to, že tahle myšlenka se bude rozvíjet a bude pokračovat dál, protože si myslím, že jestliže tady dáváme peníze nás, daňových poplatníků evropských, tak bychom měli říct, my sice chceme v prvé řadě tu kvalitní bezpečnou produkci potravin, a chceme také kvalitnější životní prostředí. A kdo trošku sleduje problematiku klimatické změny, tak ví, že prostě my jsme v situaci minutu po 12. A pokud se nebudeme s tou krajinou a s naším chováním co dělat, což ta část odpovědnosti leží na, na zemědělcích a na, na, lesnické veřejnosti, tak se ta klimatická změna bude těžko brzdit. My nezastavíme. My můžeme jenom brzdit a mírnit ty dopady. Ano, někdo namítne, že ti největší znečišťovatelé jsou ty velké ekonomiky, Čína, USA a podobně. No ale když my budeme sletit, říkat, že nebudeme, a budeme furt jenom chtít tu, tu, produkci, tak ten svět se asi těžko pohne z místa. Takže myslím si, že prostě máme už jenom kvůli našim dětem a, a tu zodpovědnost, abychom byť na tom našem malém území České republiky se o to snažili. A ta SZP k tomu může, když dobře nastavíme, a teď budeme mít hodně jako Česká republika v rukou to vlastně nastavení, víc než kdykoliv v minulosti. My mm. si sami budeme moci říci, jaké jsou problémy, jak je budeme chtít řešit, jak na to dáme finanční motivace. A teď je to otázka, aby jsme to dobře nastavili. Máme na to zhruba příští rok a půl. A v podstatě vlastně se teď jedná, jak se jedná o nastavení nové společné zemědělské politiky, tak vlastně ta společná zemědělská politika směřuje k těm k většímu ochraně životního prostředí, vlastně na udržbu krajiny, jako je ta, taková ta ekoschémata. A měl si ta naši si často tak nějak trošku postesknou, že uh, sice se věnují údržbě krajiny, ale nejsou za to finančně ohodnoceni. A jak, jak, to, jak to vidíte, jestli opravdu se teda té, kraj té údržbě krajiny věnují, nebo dostatečně, nedostatečně, nebo co by se v tomhle mělo zlepšit? To je samozřejmě těžký uh, a bylo by dobré, když se na tu diskuzi, já se to snažím s tím měl si říct, mm. jako vlastně, jakou si představuje tu údržbu krajiny opravdu tu biodiverzitu v tom, že chceme, aby tady prostě byl dobrý prostor pro udržení všech bezobratlých živočichů. Sledujeme i ty zprávy, které nemůžeme zlehčovat, tedy, když nám říkají, že tady poměrně velký úbytek hmyzu. Tak prostě nemůžeme na tím zavřít oči. A teď si musíme říct, jako, jakým způsobem my těmi velkými monokulturami k tomu přispíváme. Takže já mám prostě pocit, že pořád jako mnoho zemědělců ten důraz na tu ekologii a na to životní prostředí bere jako nějakou přítěž. Byť vnímám, že se to i za poslední roky třeba díky těm třem suchým rokům posunuje a ty postoje se mění, ale pořád mám pocit, že u většiny země, zemědělské veřejnosti to tak jako není dostatečné, jak, jak ten stav je vážný. A um, je to věc, která je důležitá i pro nás jako samotné, pokud my nedokážeme lépe uspořit spůda s vodou, tak je to náš výrobní prostřed, který nám bude dramaticky chybět a bude se projevovat i v naší činnosti, i v té ekonomice. Takže prostě někdy mně přijde, že tady se moc uvažuje krátkodobě, ale nemístí se v tom opravdu středně dobem horizontu a to území zase já považuji prostě minimálně 10 a více let nebo v tom dlouhodobém, co bude na konci tohoto století. A to, že s tou krajinou my musíme něco udělat, tak to je prostě zřejmé. A jakým způsobem tomu napomoci teda reálně, aby opravdu se začlo? <laughs> Tak jsou to ty pozitivní motivace, které jsou vázány na ty ano. finanční platby. To si myslím, že už máme tu zkušenost z tohoto i předchozí období, kde se ten, ta, ta váha finanční a ten důraz na ty pozitivní opatření managementu zvyšují, ale zároveň by tam prostě měla být, a trošku se to také děje, vlastně i ta motivace, řekněme, restriktivní, aby si člověk uvědomoval, prostě nemůžu tady spolehnout na to, že mám různou událost, a nikdo si nevšimne, nikdo nenalásí, a já vlastně si řeknu, bylo to v pohodě a nic neměním ten pozemek, obhospodařu stejným způsobem jako do posud a podobně. To si myslím, že není v pořádku. Je třeba takové věci, jako které já jako agronom nechápu, a teď mě třeba to na dneska mě psala na paní e-mail, že prostě zemědělec dva roky po sobě jídá stejný pozemek řepku. Jako já těmhle věcem nerozumím, proč tohle jako, mm. e, někdo dopustí, proč ti agronomé neuvažují, nebo když třeba nechají polovinu katastru jednou plodinu. Já chápu, že z hlediska zeměnské techniky a obdělávání je to jednodušší, ale prostě z hlediska dopadu na životní prostředí i na to vnímání u těch lidí, to jsou věci, kdy si sami řešíme tu větev. Mm. Takže já jsem vyjmenoval některé, řekněme, řekně trošku jako i ta lehčí témata, mm. ale ta nám dost často v dělají jako velice negativní obraz na samotných zemědělců. Mm. A pomůže to dělení bloku na 30 hektarů? Um, Respektive osetí, osetí toho jednoho bloku jednou plodinou maximálně ve velikosti 30 hektarů v erozně ohrožených oblastech. Já si myslím, že v těch erozně ohrožených oblastech je to nutné. A myslím si, že ta hranice 30 hektarů, která se diskutovala ještě za mého působení, je velika. poměrně velkory se nastavená. Mm -hmm. jo, jako, já když jezdím po České republice a jezdím třeba i s kombajnem, a samozřejmě kombajner mm -hmm. má rád, když má ten velký díl půdního bloku jedné plodiny, ale prostě nemyslím si, že je normální a zdravě tím rozumem mm -hmm. hajitelné to, že máte dneska půdní bloky, které mají 150, 200, mm -hmm. 250 hektarů s jednou plodinou. To prostě si myslím, že... Eh, Stálo by za to uvažovat, prostě nemusí člověk to moc komplikovat, ale dí i díky dneska GPS a preciznímu hmm. zemědělství a řízení té techniky, co to dá nakombinovat, že na tom stejném půdním bloku můžu efektivně využít střídání nebo můžu mít třeba minimálně aspoň dvě plodiny, aniž bych si dramaticky zhoršil ty podmínky toho vzdělávání. Hmm. A je to někdy o tom jako chtít? Hmm. To je pravda, ještě bych se vrátila vlastně ke znečištění vzduší. Náš region je poměrně znečištěný a hlavně teda díky automobilové dopravě a fosilními elektrárnami. A teď se zase začíná taky do popředí dostává otázka vlastně znečištění, které způsobuje zemědělství. Emise tak jak to vidíte? Jak by vlastně zemědělci mohli trošku tomu napomoct, aby se zlepšila situace? Ono no, z hlediska, když e, začnu o té úrovně evropské, z hlediska hmm. snižování emisí, tak ono se to vlastně potom rozpočítává na jednotlivé oblasti národního hospodářství, to znamená, bere se průmysl, bere se zemědělství, bere se doprava hmm. a tak dále. A tady z hlediska těch nároků a tlaku na to snižování emisí v případě zemědělství. E, tam to nevychází tak, že by byl u České republiky, u českých zemědělců nějaký ambiciozní cíl, protože. Ono se vychází z historických čísel a hmm. díky našemu přirozenému úbytku v živočišné výrobě, jsme i ty emise výrazným způsobem snížili. Ale pořád je tady proto pro další snižování, eh, především Amoniaku, a především eh, v návaznosti na eh, intenzivní eh, živočišnou výrobu, kterou máme postavu na kivové hospodářství, tak prostě umět propojit a to se vracíme na začátek, hmm. třeba právě k těm bioplynovým stanicím pořád máme u nás živočišnou výrobu areály, kde bioplynová stanice není, kde by mohla být, kde by byla efektivní a kde by opravdu eh, ten řetězec od toho, kdy toto zvíře vyprodukuje a kdy to dostane do fermentoru, může být extrémně krátký čas. A ty emise zase můžu výrazným způsobem snížit. Stejně jako mít třeba pračky vzduchu na to, abych nejenom neprodukoval emise do vzduchu, hmm. ale neobtěžoval tím zápachem občany, kteří žijí v blízkosti. Že to jsou momenty, kdy tady pořád ten potenciál je. A já třeba obecně věřím tomu, a teď budeme mít ve sněmovně v letošním roce dva důležité zákony. Nový, novelu zákona energetického a novelu zákona o podporovaných uh -huh. obnovitelných zdrojích energie. A věřím tomu, že se nám v těchto zákonech zase podaří uh, změnit některé parametry tak, aby to, co u zemědělství ustrnulo, že se vlastně po roce 2013 prakticky zastavila jakákoliv podpora, která by mohla právě využívat, uh, ať už. Produko, nebo produkovat, produkovat bioplyn, to znamená, aby se mohli případně ještě realizovat nějaké bioplynové stanice, ale třeba využívat potenciál střech, využívat třeba potenciál rychlostoucích dřevin. Takže se k tomu zase postupně, postupně vrátíme a že ta podpora začne zase postupně, nebo ta činnosti zemědělců v těchto oblastech být více aktivní, protože třeba, když jsem zmínil tu biomasu, lesnictví a částečně odpadní produkty zemědělství, tady si uvědomíme, že i v rámci toho cíle ano. Evropské unie s tím souvisí vlastně dekarbonizace, to znamená postupný útlum využívání uhlí, ať už při elektřiny nebo tepla, tak je to zase prostor, kde toto právě může doplňovat velice dobře zemědělství a lesnictví. Tady ten potenciál je. Takže já si myslím, že ten zemědělec, když bude dneska přemýšlet na tu strategii, jak se dá rozvíjet v budoucnu, by rozhodně jako dobrý hospodář neměl opomíjet to, že v těchto oblastech ten potenciál pro něj zase bude. Pro mm -hmm. tu diverzifikaci třeba těch činností. A řeknu jako jen, ještě poslední odbočku. Dělali jsme asi před třemi lety jako relativně malou studii na rezortu zemědělství. A kde jenom potenciál střech zemědělských subjektů České republice by pokryl celou spotřebu energie elektrické, kterou země zase v České republice potřebuje. Jo. Takže tak už jenom, jenom na této úrovni jsme schopni být v této v té, komoditě sobě stačí. Hmm. Takže kdyby se to povedlo, tak by to byl velký krok dopředu. Určitě ano, a myslím co? si, že jako rozumný hmm. manažer, rozumný hospodář jako by v tomhle, v nějakém svém business plánu a v strategickém rozvoji toho podniku, ať je velký, malý, prostě tu střechu máme každý, ale máme tam i ty jiné příležitosti, by nad tím měl přemýšlet. Hmm. A v rámci vlastně KDU ČSL máte také podobné nějaké takovéhle programy, nebo respektive, já se, co se týká zemědělství, jestli Já se, snažím, tento já se směřu. snažím, protože jsem nejen člen zemědělského výboru, Aha. ale člen hospodářského výboru, hmm. kam právě spadají ty zákony, které jsem tady změnila energetický zákon hmm. o poze, eh, tak se snažím a teď jsem v posledních dnech x jednání eh, s lidmi, kteří se v oblasti energetiky, moderní energetiky eh, pohybují. Měl jsem teď třeba jednání s budoucím ministrem Karlem hmm. Havlíčkem, právě i nad tou debatou, kde by případně mohl být ten potenciál právě zemědělství. Takže já za KDU od považuji logické, přirozené a patří to, by řekl, i k nějakému tomu konzervativnímu myšlení. Prostě využíváme maximálně potenciál toho, co tady máme. Proč jsme zbytečně závislí na někom jiném, když to tady můžeme produkovat, můžeme to využít, může to přinést i benefity pro diversifikaci našeho národního hospodářství, pro nové obory, nová pracovní místa a tak dále. A ten stát by se měl to dívat pozitivně rozumí a řeknu poslední věc, která je důležitá. Často zaznívá, kolik platíme zhruba 42 miliard na ty obnovitelné zdroje ano. teď ročně. Ano, je to díky té podpoře, kterou jsem zmínila, že nebyla smysluplně nastavená, byla nastavená špatně. Ale zapomíná se druhým dechem dodat, že ročně nás stojí v tzv. negativních externalitách, což jsou dopady na lidské zdraví, životní prostředí, infrastrukturu, provoz hnědouhelných, hnědouhelných elektráren 53 miliard korun. A to prostě není nakalkulováno do ceny té energie, do toho uhlí. To jsou náklady, které platí stát z jiných zdrojů. Náklady na, reku, na re, rekultivace, dopady na lidské zdraví, dopady na infrastrukturu a tak dále. Takže to jsou obrovské peníze, teda obrovské prostředky, které se jsou, dali, Ještě jsou. dalo by se spoustu jich ušetřit, spořit tímto. Dobře. Tak jo, takže já vám děkuji za účast ve studiu. A s vámi, milí diváci, se loučím a těším se na viděnou při dalším programu TV Zemědělec. Naschranou. Na a já děkuji za pozvání. Naschranou.